Takže, milé děti, jak striček za mnou přišel, jestli mám příběh pro děti, tak jsem byl trochu zaskočený, protože jsem s tím nepočítal, ale já, když jsem byl malý, tak jsem měl tolik různých zážitků, že jsem si vzpomněl na jeden příběh. Děcka machrujete radí, vždycky je machrovat, předváděte se. Když přijde nějaká navštěva, kluci hlavně tam. V Vidím teď a ten se taky rád předvadí, on občas u nás bývá. Takže já, když jsem byl malý, tak jsem se taky rád předváděl. Jednou tam přijela na navštěva a já jsem dostal novou koloběžku. Víte, co to kdysi bylo koloběžku? Já, my jsme si sami stavěli takové káry, jsme sbírali kolečka po. My jsme tomu říkali buřoky, tak jsme sbírali kolečka, stavěli jsme si kary a já jsem dostal tovární koloběžku, perfektní koloběžku. A teď tam byla ta návštěva a já jsem říkal, já teď tímto ukážu, jak já umím perfektně na té koloběžce jezdit. A tak si vzpomínám, jak jsem na tom kole jel tam z hora od souseda, tam byla taková travnatá, místy kamenitá cesta, a já jsem na té koloběžce fíčel a aby si mě ti lidé všimli, tím, ta návštěva, že umím jezdit na té koloběžce, tak co dělají často děti? Na sebe upozorňují, začnou zpívat nebo kříkem. A já si vzpomínám, kterou písničku jsem zpíval. To bylo moderní v té době, v radiu zpívali a to vždycky šalalalali A já jsem měl na tom kol koloběžce a křičel jsem šalalalali A teď jsem chtěl zamachrovat a pustil jsem řidítka víte, co to znamená na koloběžce, pustit řiditka, jo, tak jsem sebou tak vyhnul. Roztrh jsem si koleno. A už jsem nespíval šalalalí, ale křičel jsem. Maminka přiběhla, teď viděla, jak mi to tak odchlipuje se ta, ta kůže. Tak mi to pře vydesifikovala, přelepila mi to obvazem. A bylo po pak jsem asi 14 dní kůlhal na tu nohu, nemohl jsem na to postavit se. A já se vás chci zeptat, vy se učíte ve školkách příběhy biblické? A kdo taky tak machroval a byl pišný? Z Bible. Z Bible známe více těch příběhů, kdy někdo machroval byl pišný. Kdo byl mezi prvníma, který byl pišný? O kom Bible píše, že byl pišný a že se chtěl povyšit nad pana Boha to byl satan, že ďábel. Jak dopadnul, tak i spadnul. Padnul na zem. Pak to byl, kdo se tež povyšoval, aspoň co já asi tak pamatuju, příběh o Davidovi a Goliášovi a on taky se vysmíval Pánu Bohu. Co se stalo? Spadnou. A potom byl jeden král babylonský a on říká, to jsem tu vystavěl všecko já. Já, jenom já. A pán Bůh ho potrestal, protože se proměnil ve zvíře. Na několik let. Ano, sedm let to bylo. Takže děti, já bych si přál, abyste se nepředvadili. Někdo třeba umí pěkně zpívat, tak se předvádí. Někdo se umí z paměti veršíčky, taky se rád předvádí. Ale my máme dělat všechno ke své slavě? Nebo k slavě Pána Ježíše? Tak, aby byl oslavený Pán Ježíš. Protože kvůli tomu tady jsme na zemi a máme ukázat lidem kolem, že máme rádi Pána Ježíše a že pro něho rádi pracujeme a ne, že se předvádíme, ale že máme ukázat na Pána Ježíše, jak je dobrý, jak je milostivý, že za nás zemřel. Takže to si přeji, aby se si to pamatovali aspoň ten týden, který je před váma, prázdní nový ještě, abyste se nepředváděli, aby lidé všichni věděli, že máte rádi Pána Ježíše.